kterak se premiér nestydí vynášet odpadky a Andrej Babiš si na čerpačce nemohl umýt ruce. Tady jsou perly týdne. Nemáte hezký teplo, jak to, že nemáte 16 stupňů, kaválek. Klidně odnesu odpadky a i dokážu dát na doby do myčky nebo z myčky vyndat. Já si dokonce dovedu udělat i nějaké studené jídlo. Čeho mám fobii? No já nerád chodím do magnetické rezonance, takže jsem měl ty zdravotní problémy, tak to je peklo tam vlastně být těch 27 minut a bouchá to a teďka. Jenom mě tam zapomněl, já jsem mačkal. Ten knoflík, nikdo nepřišel. Ve středu, slavím od rána do večera. No já vím, já se su všechno. Bude demonstrace? Jsme na sezóně. Jsem zapomněla úplně. Musel jsem, že jsem musel veškerou energii vynaložit na to, abych se soustředil. Zvládli jsme to v pohodě. Ale já už teda jsem přiříkal... Ježiš, to byste nebyli vy, abyste si nestěžovali. Ne. Ne, počkejte, tak já tady... Prd. A mě to tady do toho ještě jako brumlalo. Takže celý znova radši. Já to řeknu celý znova. Já musím běžet, abych nepřišel pozdě. Týden byl ve znamení povolebních vyjednávání. Přátelé, my neutečeme. Nedomluvený ten zadník. Pan kolega Lacina určitě nemyslel, že kolegové z ODS by nebyla zkušená strana. Tak to určitě nebylo myšleno, aby to nebylo v éteru. Spolu. Jste říkal, že ten váš plán pro Prahu je ambiciózní. Dá se to prosím nějak přiblížit, aspoň stručně? V čem? No, máte čas do rána? Bohužel jo. Buď to se s nimi potkáme dřív nebo později. A ne, hokejovým Hantecu řečeno, tak určitě. Buď budeme hrát spolu, a nebo budeme hrát proti sobě, a nebo budeme hrát proti někomu, jo. Jsme profíci a je to sport. Česko v týdnu zavedlo kontroly na hranicích kvůli rapidně se zvyšujícímu počtu migrantů ze Sýrie. Já jsem včera jel z Jihlavy a byl jsem na čerpačce MOL a nemohl jsem si ani mít ruce, protože tam nějaký migranti si měli nohy. A tento týden také zasedli ve svých lavicích poslanci, aby mimo jiného diskutovali nad návrhem státního rozpočtu. Tak jste asi si seděl na uších, pane ministře. No je to PR rozpočet. Je to PR rozpočet. Je docela usměvné, když paní poslankyně Schillerová, královna Instagramu, mluví o nějakém PR-ovém rozpočtu. Mnohým poslancům ležela na srdci prevence alkoholu a symbolicky navrhli odkrojit z hradního rozpočtu 30 milionů. Myslím si, že Pražský hrad, pan prezident, pokud jde o závislosti, pokud jde o alkohol a další nemoci a další, řekněme, škodlivé, jak říká kolegyně Schillerová, neřesti, nedává naší společnosti úplně dobrý příklad. Není fér, aby všichni šetřili a na hradě pokračoval hradní mejdan, tak, jak tomu bylo za starých dobrých časů. Údajný hradní mejdan pro některé ovšem skončí už za pár měsíců. Z dnešních střepin je to vše. Díky za pozornost, dobrou noc a příští týden na viděnou.